this world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Almost deep, though. Hilusa. Tady máš 4 kuskou, vidíš ji? Ale já vůbec nemám už náboje do toho. 4 kuskou, tam měl, vzal si jo? Nevzal. Jo, vzal, vzal. Pšt. Kdo dá? Musíme jít taky, ale vole. Pojď. Ty vole, vydrž, ne. Já se vydržel, musíme jít. Mám 13 nábojů, kámo, v M4, vole. V M16, teda. Pustíš? Já ti dám tady, na, ještě dám. Tady vystavujem, na, tady to máš na zemi. Jo, vidím. Jdeme do zóny, jo, teda. No, tady už jsme mrně v zóně, tady už musíme někde kempit nějaký za nějakou skalou, ty vole. No jo, do piči. Tamhle nahoře. Ne, počkejte, ne. Nestřílej, ale ať tak se neprozradíme. Skřup, ne, nestřílej. Já se musím dohýlovat. Jsou na kopci tamhle, ne, nahoře někde určitě. Je to možný. Jelka, musíme na tu zónu, ty vole, sem, ty pič. Ty mají výhodu, musíme na ten kopec jedině přeběhnout. Tamhle. Proč? Protože tam je zóna na tom tak kopci. Tak ale pojď. Dej pozor na tu levou stranu hlavně. Sedm skurvených lidí, ty vole. Kámo, ty to chceš vyběhnout? Jdeme to do té budky, tak máme nějaký cover. Po k té budce, jakoby no, takhle nějak přikraj. Ty vole, já tady slyším. Tady už budou, no, nevybíhej úplně na ten kopec, nevybíhej, buď pod kopcem, jakoby. Z jedné strany, pojď teď. Tady. Dobře. Zůstaneme tady, jo, teda, nebo? Chvíli, jo, asi. Hele, tak pochytáme ty, co budou lepci, ty, co zpět běžej, nebo? Hej, kámo, já se bojím, že tady nikdo není, vole. Jelikož střílej, tak je to dobrý, dokovat slyšíme střelbu, je to dobrý. Hele, musíme jít. No, musíme jít. Naproti, jo? No jo, vidím. Ty vole, au. Naproti u stromu, jo? Ty vole, já ležím, kámo. Nemůžu, já už tě musím nechat. Už tak nech mě. Ale kdyby so, kámo, ale kdybys mě... Půjdu za tebou, jo, ale... Pojď. Tuj! Vidím to. Jestli vylezu, tak jsem piči. Nevidím. Kam poběžíme? Vylejza. K tomu stromu. Toho údolíčka tady kousek. Já si musím lahnout, já si musím dát healy. No, dávej si healy, ty. Pod tím kopcem musí dej taky ty healy, jo? Jo, dávám. Má výhodu, on je na tom kopci do piči. Chce vybíhat na něj, ty vole. Ale počkej, budem synchronizovaně. Zas nemůžeme být na těsnou sebe, ať nás nevyndaj. Vydrž, ty no. Je?
Je tady, nade mnou. Mám jednoho. Nice, nice, nice. Ještě někde jeden. Musím se healovat. Healuj, healuj, healuj. Já tě krv. Já už nemám vestu, ty píčo. Jsem ztratil všechno. Teď do mě jestli nahulej, tak... To házíš ty? Jo. Já jdu zleva, ty zprava. Jo, jo, jo. Jdem na něj, musíme tady dolů, jdem dolů do zóny, pojď za mnou. Vidím ho. Kde? Neprozradně, naproti u stromu leží. Okej. Nice! Yes! Yes! 8 kilů, ty vole. 5 kilů, ej, more! Dobře mi. Ty vole, neuvěřitelně to, já jsem tady zase zahrál, ty vole. Pojď. SKS, moje nejoblíbenější M4. Nejlepší combination. Jsi tam dobře připlazil, že jsem tě ještě mohl oživit a že na nás... No, ty vole, to bylo dobrý. To bylo štěstí, no. Ale normální lidi by vylezli prostě.